Dobrý den, nacházíme se v obci Bučina u Vysokého Mýta, kde je na farmě pana Šmégra. My jsme si zhodnotili porosty pšenice ozime s peluškou, tedy hlavní plodina pšenice, pomocná plodina peluška. Tady bych představil pana Františka Tošovského, který tady dělal nově agronoma. Dobrý den. A samozřejmě s námi je tady docent Brandt, který k tomu má taky co říct. Ty porosty byly zakládaný naší omegou, kdy při jednom přejezdu v rozteči 25 cm se vysela pšenice, při výsevku řádově 100 kg nebo 100 kg. 100 kg a do meziřádku, respektive do řádku sudýho, se zasela teda peluška, varianta Arcta. Zima peluška Arcta 80 kg po hektaru. Dneska teda 25. března si tady k tomu můžeme něco říct. Asi jsme hodně blízko nějakému zásadnějšímu zásahu. Budeme se asi o tu perušku postarat, aby jsme ji umrtvili. A tomu teda asi teďka Václav a pak Míša doplní. Tak když se podívá na ten porost, tak samozřejmě ta deplázie nám nahrává vývoj i pšenice, protože tady jsme teda u odrůdy Julie. Ten průměrný počet jsme počítali asi nějakých 7 odnoží, začínají se nám oddalovat kolínka, takže budeme nutný přistoupit k regulaci, protože ten víno zase je nasazený dobře. Co se týče perušky, tak i ty mrazy, které tu byly, ustávaly velice dobře, na rozdíl od loňského roku. Když se na ty rostliny podíváme, tak ono to nejde vytrhnout, jak je vlhko i s kořínkama, ale před chvíli jsme tu vyrývali, takže lísky jsou aktivní, i ta nadzemní bilance není špatná. A samozřejmě spíš ta regulace té perušky bude muset přijít v brzké době, než nám ten porost pšenice zakryje přece jenom ty meziřádky. Samozřejmě důležitější je spíš se zaměřit i na tu výživu porostu, která tu byla provedena na jeře, takže já bych předal slovo Dožovskému. Před 14 dny jsme aplikovali 200 litrů hnojiva sám, potom následovala aplikace 200 kg na hektar NPK a tento týden jsme aplikovali 300 kg na hektar letku. A teď budeme zkracovat. Jo, už je třeba zkracovat, víc, jsme si říkali, ukazovali. Tady koukali. Ten porost vypadá v porovnání s těma porostama, třeba okolníma, na to, že je dneska 25.3. na Slavě jak. Tak je to fantastické, ten porost je super, samozřejmě je to ten typický projev těch častnějších setých porostů, protože byl setej 25. září, což já teda napříč republikou tak nějak zaznamenávám, že opravdu ty časněji se ty porosty jdou, už nebo jsou tady v té fázi vývoje, samozřejmě ty, co byly setí v polovině října, tak tam začíná prostě ta fáze těch jarních odnoží teprv a ty porosty samozřejmě jsou úplně jiný vývojový fázi, než stojíme tady, takže já si myslím, že tyhle chvíli ten porost vypadá velice dobře a spíš bude otázka, protože to teplý podzim přece jenom podpořili to odnožování, takže regulovat ty odnože a zajistit stabilitu nebo sílu těch stébel. Tak jo, to by bylo z Bučiny dneska. A až samozřejmě se budeme dostávat do dalších fází, tak si k tomu ještě něco řekneme dál. Takže díky moc a mějte se hezky, starejte se o sebe a ať se daří. Ano.